Lituji probrečených nocí. Teď si užívám s Adamem život na plné pecky. Do čtyř a půl let byl Adam naprosto zdravé dítě. Neměl angíny, záněty uši nic, takže nikdy ani nebylo potřeba dělat krevní testy. Najednou se ale neudržel na nohou, začal se přitahovat u zábradlí, občas spadl, a když mu strašně stvrdlo lítko, už mi to začalo vrtlet hlavou a chtěla se mu nechat udělat neurologické vyšetření. Vrací se zpátky v čase Ivana Pešková, maminka dnes 22-letého Adama. O dišenově svalové dystrofii neměla žádné informace. A tak, když jim tuto diagnózu v Motole sdělili, byla v šoku. Hodně nám v té době pomáhala raná péče v Pardubicích, od které jsme získali první kontakty na rehabilitace. A v Jánských lázních jsme pak potkali rodinu, která následně jela na sraz neziskové organizace Parent Projekt. Na jednu stranu jsem chtěla jet, na druhou stranu jsem na to ještě nebyla připravená. Nedovedla jsem si představit, že na vlastní oči uvidím všechny ty kluky s dišenem na vozíku. Na setkání jela až o rok později na Orlík. Nevěděla jsem, do čeho jdu a musím přiznat, že to bylo těžké. Sebrat odvahu a jet. Jela jsem sama, bez manžela i syna a celou cestu zpátky jsem probrečela. Trvalo mi asi měsíc, než jsem všechno dokázala vstřebat. Zpětně se Ivana uvědomuje, že její reakce byla úplně přirozená. Někteří rodiče to mají podobně: nejprve se z toho složí, pak se vzchopí a začnou si zjišťovat informace. Člověk brzy pochopí, že tím život nekončí. Při prvním oznámení je to tragédie. Ale jak čas plyne, uvědomíte si, že i s dystrofí můžete umožnit svému dítěti žít plnohodnotný život. Nemoc neochromila jen Ivu, ale i jejího muže. Vůbec o tom nechtěl mluvit a tak to muži mývají často. My máme jsme bojovnice hned, ale tátové do toho někdy musí dospět. Respektovala jsem, že se s tím manžel vypořádává po svém. V pěti letech Adam absolvoval neurologické vyšetření a o rok později lékaři s definitivní platností potvrdili, že se opravdu jedná o dyšenovu svalovou dystrofii. Když Adam začal ve školce padat, Smáli se i vě kolegyně, že ho moc pozoruje. Ale ona věděla, že je něco špatně. A lékaři ji pak brzy dali za pravdu. Nezvládal sice tolik chodit jako zdravé děti, ale jinak podnikal všechno, co oni. Když se šlo na procházku, posadili ho kolegyně na golfky a jelo se. Od první třídy měl Adam asistentku. Proč se jí nestala sama Ivana? Já bych to nedala, od začátku jsem věděla, že je potřeba, aby šel Adam svou cestou a já svoji, aby respektoval i další lidi. V Pardubicích ve speciálním centru vytvořili Adamovi individuální plán, díky kterému zvládal základní školu bez problémů. Měl spoustu tištěných podkladů, na testy měl více času, hodně doplňoval do předem připravených textů. A protože se skvěle učil, po povinné školní docházce pokračoval na gymnázium v Hradci Králové. Vybrali jsme tuto školu, protože byla tehdy jedna z mála bezbariérových v okolí. Navíc je Adam šikovný na matiku a angličtinu, takže gymnázium pro něj bylo jako dělané. Na testy měl o 100% více času, poznámky mu zapisovali asistenti a mohl využívat notebook. A jak se Adam dopravoval do školy? Maminka Ivana ho každé ráno vozila a pak čekala, než mu skončí výuka. Někdy prokládala čas hlídáním dvouletého dítěte v Hradci Králové, jindy si dělala svou práci. Cítila jsem se ale kolikrát jako bezdomovec, pořád na cestách. A také to pro mě bylo hodně těžké vidět Adama v konfrontaci se zdravými, veselými spolužáky, kteří si všechno zvládli udělat sami. Ivana přiznává, že se ptala jedné lékařky v Praze, jak má Adama vychovávat. Prozradila mi, že je přísněji než své druhé zdravé dítě, protože jakmile začne být Adam nemohoucí, já budu ta, po které se bude vozit. Proto musel doma pomáhat, stále se mu kladla na srdce, že musí dodělávat věci. Že jsou etapy, které jsou zdravé, že musí zvládnout povinnou školní docházku, že je důležité, aby odmaturoval. Když mluví Ivana o etapách, dostáváme se k té nejzásadnější. Největší zlom nastal v osmi letech na Vánoce, kdy usedl na svůj první vozík, říká bez váhání Ivana. Pro nás to bylo strašné, šílená darda. Jakmile si pak zvyknete, už vám to přijde normální, ale ten prvotní šok. Adam z toho ale naštěstí Mindrák neměl. V jednu dobu jsme měli v jednom pokoji pět vozíků. A pak jsme mu je ukázali, aby si jeden vybral. A on ukázal úplně v klidu na jeden, že ten chce. Zatímco my jsme všichni plakali, on to bral v pohodě. Adam tušil, že to bude s mechanickým vozíkem jednodušší. A když pak dostal v deseti letech ten elektrický, tak už to pro něj bylo úplně nejlepší. Najednou byl samostatný. Dyšenova svalová dystrofie to je nápor nejenom na psychiku, ale i na peněženku. Manžel vydělával, ale stejně jsme se museli hodně uskromnit. Naštěstí jsme získali prostředky na pomůcky například díky Parent projektu. Měli jsme štěstí na lidi, kteří nám vždycky pomohli. Ať už to byly firmy či naše rodiny. Po střední škole měl Adam možnosti jít na vysokou školu. Ale po rodinné poradě nakonec zvítězil sport. Adam je totiž reprezentant České republiky v Boče. Nechtěli jsme Adama přetěžovat sportem a ještě vysokou školou. Teď se mu ve sportu daří, je osmý ve světovém žebříčku. V květnu 2019 vyhrál světový pohár v Kanadě a v listopadu byl dokonce třetí na světovém poháru v Portugalsku. Nyní tedy zvítězil sport, ale dveře na vysokou školu jsou otevřené. Příprava na závody a účast na nich není vůbec levnou záležitostí. Aby si mohl splnit svůj velký sen, kvalifikoval se na Paralympiádu do Tokia v roce 2020. Bylo potřeba se v roce 2019 účastnit ve světě čtyř závodů. Celkové náklady se tak vyšplhaly k šestistům tisícům korunám. Adamovi se to povedlo. Má silnou vůli, splnil kvalifikační kritéria. Sponzoři a hodně dalších lidí mu pomohlo a pomáhá i dál. Ale nakonec není důležitý cíl, ale cesta k němu. Věří Ivana, na první pohled neuvěřitelně vyrovnaná žena. Já a vyrovnaná žena. Mám za sebou tolik probrečených nocí a někdy se v tom pěkně plácám, směje se Ivana. Ale právě díky tomu, že už má po tolika letech s dišenem nadhled, chce vzkázat všem rodičům, kteří se třeba právě teď dozvěděli diagnózu, ať se přestanou bát budoucnosti. Strach svazuje a nedovoluje se posunovat dopředu. Těch bezesných a probrečených nocí zpětně lituju. Radši si užívejte život na plné pecky. A já ještě dodám takové malé PS. Adam, Totiž nakonec tu paralympiádu vyhrál. Gratulujeme.